Čau čau, já vás vítám u prvního videa, který je od Czech Let's Players. Jako točím zatím sám, ale rád bych uvítal někoho, kdo by mi s tím chtěl pomáhat. Na věku mi nezáleží, kolik komu bude, ale jako prostě víte jak no. Aby zase se nevychloubal, že jo, že je nejlepší takovýhle sračky. To fakt bych nechtěl. Zatím máme omezený time limit jakoby natáčení na 15 minut, ale poprosím YouTube, aby nám to dali prostě neomezeně, takže aby jsme mohli natáčet vlastně jakoby non-stop. Budeme moct natáčet víc než těch 15 minut. A co bych chtěl dodat, tohle je hra Grand Theft Auto San Andreas. Toto je když tak můj server, IPčko si jako z hlavy nepamatuju, takže to vám napíšu na YouTube. Co bych tomu dodal? Je to čerstvý server založený nově, prostě pár dní, no. Dá se tady koupit VIPčko, připravujeme administraci jako přímo pro nás, dělanou, no teď tady reálná země 7.4, taková populární, no, to prostě má každý server skoro, ale my se ho budeme snažit mít co nejlepší, takže proto děláme tu administraci, budou tady stanty, tyhle kraviny, určitě to znáte. A co bych řekl k tomuhle kanálu, takže určitě budu točit i jiné hry, budu připravovat nějaký ten Minecraft, potom zkusím třeba stáhnout si nějakou hru a zapařit si třeba takový, nevím co, Deepest Land, nevím co je teďka populární. Když tak mi napište, co byste chtěli, abych točil. No. Je to fakt jakoby jedno, víte co. Prostě ale zase to nemá kopu mega, vole, nebo giga spíš teda. Kopu giga jako Max Payne, vole, 26 giga, to fakt stahovat nebudu. Protože mám trošku málo místa na disku, takže budu muset zvýšit a trošku si ulepšit kompíka. A potom samozřejmě budu točit ty samý novinky, takže máte na co těšit. Jsem se bouchl do hlavy omylem, no. No nebylo to omylem, jenom jsem skákal. Takže mi to prosím vás, prosím, napište, co byste chtěli. Kdybyste se chtěli přidat do týmu teda ke mně, točit videa, tak mi napište na Skype nebo e-mail, to bude pod novinku, no to bude taky na YouTube prostě napsaný. Já si myslím, že to bude dobrý a chtěl bych vás poprosit, jestli někdo umí udělat nějaký logo, tak ať se mi prosím vás hlásí. Potřebuju no prostě na Facebook stránky a potom bych udělal nějaký web, kde bychom zveřejňovali ty videa. Takhle, koupili doménu na to a takovýhle sráčkoviny. Když tak tenhle server se jmenuje Super Pařba RZ74 plus VIP. Je to kvalitní VIPčko a napíšu lomeno VIP a že VIP příkazy třeba v hráči, potom tady jsou porty LSLVSF, VC, to jsou porty prostě, na kterých se můžete portovat do různých měst a takových kokotiny. Třeba lomeno Guns, to je od $500 do $1500, no takovýhle prostě no. Snad to vidíte no. Třeba převrátit, to slouží na auto. No, dělám nějaký web a tam hodím to VIPčko a samozřejmě to tam bude no napsané. Takže já už to asi zakončím. Potom udělám nějaký let's play, nějaký kola, prostě nějaký mise, aby to mělo nějaký význam taky, aby jsme se tady nenudili. V tom Minecraftu budu stavět prostě nějaký různý kokotinky. Uděláme nějakou mega farmu, ty vole, kdyby se chtěl někdo přidat, napište mi. Budeme dělat takový portálek na 1.6, potom ještě k tomu přihodíme Minecraft. Je na co se těšit, že jo. Takže prosím vás mi to napište, budu jen rád. Takže děkuji za zhlídnutí tohohle videa, když budete
No když budete chtít další videa, tak nám dejte odběr, prosím. Za to budu moc rád, když dáte odběr. A potom, no nevím, budou třeba nějaký soutěže o Steamy na 1.6 a takovýhle. Ale jak chcete. Čím více odběratelů, tím více soutěží, je to lákavý dost. Takže třeba bude i soutěž o VIPčka. Takže asi do soutěže hodím 5 VIP účtů, nebo 3 třeba. Nevím, na pořád VIPčko na tomhle skvělým GTA serveru, který se bude pořád ještě vytuňovat. Takže tímto bych to chtěl zakončit. A za svůj tým, teda Czech Let's Players, tak bych chtěl poděkovat prostě, že jste nás zhlídli a takhle. Takže kdo by se chtěl přidat, tak mi napište. Čau čau.